Hezké pondělní dopoledne, mým hostem je dneska muž, který na konci února upoutal světovým rekordem, kdy bez neoprenu čepice i bez závaží pod ledem uplaval 80 metrů. Postral se o zápis do Guinnessovy knihy rekordů, je to freediver David Wenzel, tak vás vítám ve studiu, dobrý den. Děkuji za pozvání, dobrý den. Podívala jsem se, jaké mediální kolečko máte za sebou. Poměrně teda náročné, bych řekla, byl jste skoro všude. Jaký z toho máte pocit, Davide? No, já jsem s tím trošičku počítal a protože jsem se na to připravil, tak to tak jako proběhlo, já jsem to tak nějak jako prožil a teď zase jako čekám, co bude dál, no. No, ale mě zajímá, jak jste to prožil, jako díváte se jako na mě, díváte se na spoustu různých novinářů, odpovídáte, předpokládám, na podobné otázky, tak jaký z toho máte pocit? No, možná i to, že dělám workshopy a kurzy k podobným, nebo prostě jako otužování a potápění, co souvisí právě s tím rekordem, tak už jak si ty myšlenky v hlavě jsem měl nějakým způsobem jako nastavený. Zároveň jsem učitel, to znamená, jsem zvyklý jako vystupovat před lidma, tak jasně, bylo to něco novýho, byl to nový svět pro mě trošičku, ale jako víceméně to bylo příjemný. Nějak jako nevidím v tom nějaký jako extrémní zlom ve svém životě. Ještě než se dostaneme k otužování a k freedivingu, můžu vám položit otázku, na kterou se vás nikdy nikdo nezeptal? To jsem strašně zvědavý. Já jsem si četla o golemovi, ano. O víkendu. A golem je ve středověké hebrejštině buď bytost, která je stvořená z hlíny, anebo v jiném kontextu jakési duchovní tělo, které existuje někde vedle. Vy máte svého golema. Máte nějakou představu, jak vypadá váš golem? No, no tak jestli skutečně... Jestli je malý, velký. Skutečně jsem tuto otázku ještě nedostal. Možná, že mě teďka tady trošičku plete to, že já si představuju toho golema, jak ho známe. Ne, máte nějakého vnitřního golema? Jak vypadá? Vypadá, vypadá jako vy? Je větší, svalnatější, udatnější, nebo naopak menší, stydlivější? No já si myslím, že by asi by mohl být jako větší a svalnatější, protože možná to souvisí s tím, jak o těch věcech, které jsou před náma, jako přemýšlíme, jestli máme nějaký cíle. A no, to je zapeklitá otázka. Davide, toto. Víte co? Pustím hudbu. Jasně. Budete mít chvíličku, pak se dostaneme k vnitřnímu golemovi. Tak co? Jak vypadá ten váš vnitřní golem? No, já si to asi představuju takovýho, jaký bych jako chtěl být. Mm-hmm. Takže možná, že bude asi svalnatější a možná větší, silnější. A to jde? No určitě, určitě, to si právě myslím, že jde. Potom takovými mými... bych řekl jako vzory, je třeba Mirek Dušín. Tak možná, že bych chtěl být jako Mirek Dušín. A proč byste chtěl být jako Mirek Dušín? No to je prostě frajer, který vždycky říká pravdu a vždycky se postaví za slabší. Tak možná tohle to mě napadlo. A pak ještě Belmondo. Aby to byla trocha srandy, nebo? No jasně, no tak Mirek Dušín je blondiák a to nechci být. Takže Belmondo, ten se zase do všeho pustí, že jo? Ten prostě nemá problém skočit. Že nemá skočit. Tu záklopku, jakoby. Ten nemá záklopku. No to vy takže... možná taky ne. No možná taky ne, ale ten prostě skočí z toho letadla a v půlce zjistí, že nemá padák a nevadí to. Prostě to nějak vyřeší. Posloucháte dopolední radiožurnál, v něm rozhovor se světovým rekordmanem. David Wenzel bez neoprenu čepice a závaží uplaval pod ledem 80 metrů na sklonku února letošního. Teď jste víc freediver anebo expert na otužování? Zkoumám tím, myslím, o čem se ano, budeme bavit ano, dřív. Ano. Já si myslím, že jsem víc freediver, ale teď jsem k tomu prostě přidal to otužování. Skutečně ještě pořád se trošičku bojím říct, vzhledem k
k těm lidem, s kterými jsem se potkal a jsou extrémně otužilí a je jich tady spousta v České republice, tak ještě se budem říct, že jsem otužilec, jako ten profesionální otužilec, to prostě nejsem. No. Mm-hmm. Vy jste v roce 2017 s Petrem Kapounem pouze v plavkách bez dýchacího přístroje si vytvořili dvě díry pod ledem, měli asi 20-metrovou vzdálenost, ano, a tam jste plavali z jedné do druhé, je to tak? Je to tak. A to byl začátek toho, co jste udělal letos? No vlastně jo, protože je pravda, že my jsme se potápěli pod ledem už dřív, nebo v podstatě každou zimu, když teda zamrzne, tak se potápíme pod ledem, ale to se potápíme v neoprenu. Ale Petr Kapoun prostě měl vždycky tu chvíli potom po té session, kdy si sundal ten neopren a vlezl pod vodu nebo pod led, jenom v plavkách. No a mně se to zdálo cool. A tak jsem si řekl, já bych chtěl být jako Petr jednou. No a v roce 2017 jsem se vlastně takhle poprvý potopil bez neoprenu. Uh-huh. Když jste dělal ten rekord, kolik lidí tam pod tou vodou s vámi bylo? Šest lidí, šest přístrojových potápěčů, kteří mě jistili. A v čem je ta frajeřina? V čem je ta frajeřina? No já myslím, že asi ovládnutí těch strachů pod tím ledem. Protože... A z čeho máte strach, když je tam šest lidí, kteří, no, kdybyste jasně, náhodou jako jasně nedodýchal, tak vám strčí automatiku do pusy. No, máte jako pravdu, že na jednu stranu je dobrý, aby to vypadalo jako extrémně nebezpečná záležitost, ale protože já samozřejmě mám rád život a mám rád prostě, přestože dělám nebezpečné věci, tak se snažím dělat 100% bezpečně. Takže šlo skutečně jako prostě bezpečnostní jako záležitost. Taky jsem jako trošičku srabík na těch 80 metrech měl po cestě několik děr, abych se mohl třeba někdy i vynořit. Tam byly průběžné. Tam byly ještě průběžné díry, takže já jsem byl nejdál od díry asi 20 metrů. A no, takže jako můžeme to říct, že jsem si to jako velmi ulehčil. Ne, já jenom jsem chtěla vědět, jako v čem je ta síla toho rekordu. Že to dokážete, nebo že je to v té vzdálenosti, nebo... Tak kamarádi, kteří se potopili pod ten led se mnou během tady té zimy, jsou to třeba otužilci, nejsou to freediveři, tak... Samozřejmě ten pocit, kdy nemůžete jako uniknout, kdy nemůžete uniknout z toho, tak přesto, že ta díra je od vás ve vzdálenosti 2-3 metrů, tak stejně je to takový jako svírající a je to jako velmi nepříjemný pocit, když nemáte ty zkušenosti. No a já jsem se ten pocit, ten strach v té hlavě snažil maximálně jako uzemnit a dostat na minimum. Když budu dobrá a dokážu uzemnit ve své hlavě tento typ strachu, jaká je pravděpodobnost, že tak zatočím s dalšími strachy, které v životě mám? Čím více takových strachů uzemníme, tak tím si myslím, že je jednodušší uzemnit jako jakýkoliv další strach. Myslím si, že to je přenosný, což je skvělá zpráva. Nejen pro mě, ale pro kohokoliv. Protože tady jsem musel těch strachů uzemnit, ať už to, že samozřejmě musím zadržet dech na nějaký čas, potom musím potopit tu hlavu do toho ledu, nebo prostě celé tělo do toho ledu a ještě musím být vlastně v prostředí, který je z kterého není úplně tak jednoduchý jako uniknout. No a myslím si, že i lidi, kteří se letos se mnou potápěli nebo otužovali, tak mnozí z nich mluvili o tom, že jim to jako velmi pomohlo právě mentálně, že to je právě takový to jako mentální cvičení. Já si myslím, že jsou mezi námi tací, kterým přemrzly někdy třeba prsty na rukách, na nohách, vědí, jak to strašně bolí, když to přichází k sobě a tak. A jestli jsem četla dobře, tak vy jste se připravoval na ten rekord třeba i na vlastním balkóně, kde jste si strkal hlavu do sudu s roztokem, kde byla sůl, aby vám to moc nezamrzlo. Jaké to je, když se odmražuje hlava? Bolí to taky? No, to nebolí. Ne? To nebolí. To bolí jenom, když jste v té vodě. Tam asi to souvisí s tím, že hlavu nelze otužovat. Tam lze pouze zvykat si na tu bolest. A ta bolest ve zbytku těla
souvisí s tím, že dochází vlastně právě k tomu jako rozmražování, to, že to tělo se dostává do ty původní a správný funkční jako polohy. No. A ta hlava ne. Ta hlava prostě jenom si přetrpí tu bolest a nemá tu schopnost ani se otužovat, ale ani se jako odmražovat. A vy jste tohle trénoval, protože už jste věděl, že do toho rekordu půjdete bez čepice, která by vám asi trošičku, nějaká neoprenová čepka, trošičku tu hlavu chránila. A jak dlouho třeba vydržíte s tou hlavou v tom ledovém sudu? To bylo strašně zajímavé. Tak Guinnessovy pravidla nedovolují právě čepici. A já jsem to nejdřív nevěděl, takže jsem nejdřív trénoval, než mi nám přišly všechny podklady, tak jsem trénoval s čepicí. A ve chvíli, kdy jsem tu čepici sundal, tak jsem řekl, no to snad není možný. Jak to bylo nepříjemný. A tak jsem prostě, mi bylo jasný, že musím třeba dvakrát, třikrát v týdně líst do sudu, potápět se, dělat statickou apneu. To jste tam plně zanořen. Úplně já jsem tam lesl celý, ne, že bych tam strkal jenom hlavu. Já jsem to znamená, vy jste si musel někde v obi koupit prostě plastový sud, jasně. Dát si ho na balkon, no. Napustit si ho, ano. Dát si tam led, nebo si to nechat zamrznout trošičku. To se to zamrzne samo. Jasně. Zimně. Sousedi, já myslím, že už si zvykli, že jako to, že už si zvykli, že prostě v zimě chodím v županu po ulici, jo. Protože se Vencel vrací prostě někde z otužování. Vy už asi ani u toho neřvete, že jo, kdybyste se zamusil do té vody a měl to nějaké vedlejší účinky na tom balkóně. Už neřvu, a hlavně když jsem pod vodou a nedýchám, tak nemůžu ani řvát, no. A zanoříte se teda celý? Zanořil jsem se celý a asi to znáte třeba ze sauny, že kolem vás se udělá takový jako filmík teplejší vody. Mm-hmm. A když někdo do toho bazénu skočí, tak najednou to je studený znova. Ten ochlazovací jako bazének v té sauně. Takže já, aby na mě působil ten chlad co nejvíc v tom sudu, tak jsem celou dobu vrtěl hlavou a aby prostě kolem mě ta voda proudila. No. A vy normálně vydržíte 8 minut pod vodou, no. A v tom sudu? V tom sudu jsem jednou dal 3 minuty, takhle v ledu, která měla asi minus, ta voda měla asi minus 2 stupně. Právě díky tomu, že byl zasolený, takže proto to zamrzalo později. A jednou jsem zkusil, to mi přišlo jako docela dobrý nápad, že jsem si zadržel dech normálně tam u nás jako na rybníku v ledu. A to jsem dal přes 5 minut. Pojďme se bavit o freedivingu. Co je vaše nejsilnější disciplína ve freedivingu? To je právě ta statika. Tam, kde jenom zadržím dech a nic nedělám a tak moc nic nedělám, že ani nedýchám. Jinými slovy, můžete se ponořit prostě na libovolnou hladinu, jenom ležet, ano. A pod vodou nedýchat. Jak probíhá trénink na takovouhle věc? Je pravda, že se trénuje na kanapy? Ano. Já říkám, že to je takový gaučový sport. Zvlášť teďka, když máme zavřený bazény, no, tak se skutečně nedá trénovat jinde než na gauči. No. A když to zjednoduším, tak... A můžu ve vaně třeba podle vzoru pelíšku, že si tam strčím tu hlavu? To pomůže úplně to? Nedoporučuju. To úplně nedoporučuju, protože samozřejmě na tom kanapě je to bezpečný. Tam, i kdybyste upadla do bezvědomí, tak se sama od sebe probudíte a není úplně, prostě to riziko nějakého jako zranění je minimální. V té vaně, jakmile prostě dojde k nějakému problému, tak to už je průšvih. Pokud teda u toho není někdo s váma, pokud vás někdo bude hlídat, tak je všechno v pořádku. Já jsem nikdy na kanapy do bezvědomí neupadla. Jak se to může při tréninku stát? No, já vlastně taky nevím, jestli jsem upadl do bezvědomí na kanapy. No, ale blackouty znáte jako freediver. No, blackouty znám, ale já je znám pouze z vyprávění. Takhle, vám pokud... se to nikdy nestalo? No, stalo. Ale tam to souvisí s tím, že ztratíte krátkodobou, nebo prostě je tam ztráta krátkodobý paměti. To znamená, vy si nepamatujete 5 vteřin před tím, než do toho blackoutu upadnete a ještě třeba 10 po tom, co jste se probudila. Takže vám většinou to někdo musí říct, vy jste upadl do bezvědomí. Mm-hmm. A nebo někdy to poznám, už se mi stalo, že jsem to poznal právě, protože jsem si říkal, to je divný, nemám na hlavě masku a nemám čepici, no tak asi se něco stalo, tak mi to jako došlo. 8 minut pod vodou. Vysvětlete, co se děje na začátku toho nádechu, co se děje uprostřed a co se děje v poslední minutě ve vašem těle.
Tam možná se dostaneme blíž k té podstatě toho blackoutu. Možná ano. Každopádně těch 8 minut samozřejmě po nějaký poměrně i dlouhý přípravě, teďka mám na mysli nejen trénink, ale i v tom samotném jako finálním pokusu, tak třeba ještě tomu předchází 20-30 minut zadržování dechu v nějakém režimu, aby si to tělo zvyklo a připravilo se na to, že potom prostě půjdu na max. Já se nadechnu třeba objem plice 7-8 litrů, já si tam nadechnu ještě další třeba 2-3 litry. To znamená, se tak jako hodně nafouknu. No a třeba první minutu se s tím tělo tak nějak jako se stabilizuje, aby ten vzduch v tom těle překážel co nejméně. Potom kolem takový té druhé, třetí minuty máte pocit, že prostě dýchat vůbec není potřeba. Já tomu říkám, že dýchání je pro sraby. V tu chvíli prostě se cítíte úplně skvěle. Lépe, než když dýcháte. No a kolem takový třeba pátý minuty to začne zase trošičku tlačit. A to už vydechujete, ne? Ne, to celou dobu to je zbytečný vdech a to si všechno nechávám, ten vzduch to se hodí. Dobře, a kolem páté minuty teda? No a mě kolem té páté minuty 5:30 tak začnou mírný kontrakce, to znamená tělo dává najevo, že už mám příliš oxidu uhličitýho a je potřeba jako dýchat. Na druhou stranu to tělo ví, že já to budu stejně úspěšně ignorovat a teď začíná takový jako boj. To znamená, tam je mentální práce, kdy se snažím ty nepříjemné pocity co nejvíce jako rozpustit někam, úplně jako jinam a nevěnovat jim vlastně pozornost. No a pak to samozřejmě jako roste a roste. No a na konci toho ponoru už je to jako velmi nepříjemný, je to na mě jako poznat i lidi, kteří jsou na břehu, tak to vidí, že to se mnou třeba háže. No a tam už dochází samozřejmě k hypoxii a tam se musím vynořit co nejpozději, ale dostatečně včas, abych vylezl a byl plně při vědomí. Abych dal najevo, děláme takový protokol a tam říkám I'm OK. Mm-hmm. A když to nepoznáte, tak se utopíte jako Martin Valenta? U Martina tam byly asi ještě jiný problémy. Hlavní problém byl ten, že v bazénu byl sám. Jo, a freediving je bezpečnostní, nebo jako je potenciálně smrtelný sport. Není problém u něj umřít, u freedivingu. Tím bych chtěl povzbudit všechny, kteří by s tím chtěli začít. To je dobrá věta na úvod, ano. Ale na druhou stranu, když dodržujete bezpečnostní pravidla, jako je právě buddy systém, to znamená vždycky je někdo u vás, tak je naopak 100% bezpečný. O rekordu už jsme se bavili, vrátíme se zpátky ještě do toho 8-minutového času, který jste tak krásně v tom předešlém vstupu popsal. Kdy začínáte vydechovat? Já nezačínám vydechovat. Nebo takhle, já začínám vydechovat 5 vteřin před tím, než se vynořím. 5 vteřin? 5 vteřin, no. Jako tam nemá opravdu význam vydechovat a vydechnu teda 5 vteřin před tím, abych si vlastně prodloužil ten čas, který mi uznají rozhodčí, takže vydechuju do té vody. No a aby první, co bude, až se vynořím, tak byl nádech a abych se nezdržoval výdechem. Já bych navázala tady Martinovým dotazem, který vlastně se ptá, jak se nenadechnout. Evidentně má pocit, že v nějakou chvíli, když je pod vodou se zadrženým dechem, třeba po minutě nebo po minutě a půl, se musí nadechnout. Dá se tenhle pocit, že se musím nadechnout, nějak oddálit? Tak tam je důležitý si uvědomit, uvědomit, to spíš člověk musí získat ty informace, že ty nepříjemné pocity, které přicházejí, tak to není otázka života a smrti, ale spíš je to nějaká zpětná vazba, kde jsem právě jako v průběhu toho ponoru. Jak jsem řekl, mě ty nepříjemné pocity přijdou třeba na 5. minutě a další 3 minuty v těch nepříjemných pocitech ještě vydržím, než se nadechnu. Hmm. Takže to není úplně pocit, teď se musím nadechnout pod tou vodou, ale aha, teďka už mi jako dochází kyslík, dostal se to na nějakou úroveň a teď s tím už musím
převážně jako mentálně pracovat. Takže když tam ty nepříjemné pocity mám, tak se snažím, zjednoduším, prostě na ně nemyslet. No. Což je samozřejmě taková jako skvělá rada, ale hůř se to samozřejmě udělá. No. Otázka na vás, Tracyč píše, zajímalo by mě, zda vám je stanovený rekord bylo dle vašeho pocitu skutečné maximum, anebo cítíte, že by to šlo i více? Já jsem v tréninku zaplaval víc než 90 metrů a bylo to za takových jako velmi ještě, když tak řeknu, jako polních podmínek. Mm-hmm. A těch 80 nebo něco přes 80 metrů, tak jsem šel opravdu na jistotu. Takže si myslím, že na konci toho února myslím si, že jsem byl jako silami na tom tak dobře, že bych byl schopen plavat kolem 100 metrů. A vy se na těch 100 metrů ale chystáte, ne? Jo, já si myslím, že jo. Já jsem potřeboval teďka si vyzkoušet vlastně, jaký to je. Ať už to, co se děje všechno kolem, ať už jako safety a organizace a právě média, jak s nima jako vlastně pracovat a tak dále. A myslím si, že teď je čas, abych se trošičku vyšťavil. Musím říct, že když jsem se vlastně vynořil, tak těch pár chvil potom jsem si říkal, tyjo, ale já jsem zvyklý se vlastně fakt jako vyšťavit a vylíst té vody a oddychovat a být spocený po nějakém výkonu a tohle to bylo pro mě no příliš jako jednoduchý, no. Aha. Ale já to úplně nechci jako... Nechcete degradovat svůj vlastní výkon, chápu. No. Finka Nordbladová zaplavala, myslím, že někam ke 103. 103 metry. Vy jste říkal, že vlastně váš rekord nepřekonala, protože za prvé je to žena, takže plave v jiné kategorii a za druhé měla zátěž. A ona měla závaží, no, na krku. No a k čemu mi bude dobré závaží na krku? No, ono to vypadá, že... Že když to je horší, než to no, je teda. Jasně. Když plaveme se závažím s nějakýma činkama, tak to asi bude těžší. Nám to závaží pomáhá v tom, abychom udržovali, když to tak řeknu, leteckou hladinu pod tou vodou. A díky tomu závaží mohu lépe splývat. A jak komu, ale někomu to pomůže o 10% ve výkonu a někomu o 30%. Vlastně, když jdeme v bazénu do vody a plaveme, tak žádný freediver nejde bez závaží, protože to závaží jako výrazně pomáhá. No. A to mám na krku límeček nějaký? No, nebo jak si to no, mám představit? To jsou, když to vyrábíme doma, tak vezmeme duši od kola a nasypeme do toho broky. No, pak si to dáme prostě kolem krku. Kolik tak budu mít na krku? 2 kila? No, ideál, možná 2 kila, a ještě záleží, v jaký hloubce chcete plavat. Takže jestli chcete plavat 1,5 metru nebo 2, tak tam prostě je to trošičku alchymie a v podstatě my to dokonce navažujeme na desítky gramů, takže to je skutečně jako alchymie v tom závodním freedivingu. A tak dále. Bavili jsme se o freedivingu, bavili jsme se o otužování, nebavili jsme se o tom, že jste teď už bývalý tělocvikář, máte odučeno 15 let. Řekněte mi, když pro tolik lidí, s kterými se určitě taky potkáváte, byly hodiny tělocviku utrpení, co na nich bylo špatně, nebo jak vy jste fungovali jako tělocvikář? No, to musím říct, že se ptáte úplně správně. Dostala bych aspoň trojku, kdybych náhodou neudělala výjimek třeba. Já jsem se snažil nedávat známky podle toho, jestli skočíte 3 nebo 4 metry, ale podle toho, jak moc jste spocený při tom tělocviku. to bych měla dost smůlu, já se nepotím. Ne, je to prostě podle toho, jak se... Snažil jsem se to tak dělat podle toho, jak se ty lidi snažili, jak proto byli zapálení. Vzhledem k tomu, že i trénuju dospělí lidi, tak jsem si uvědomoval, že ty lidi mají špatné vzpomínky na tu tělesnou výchovu, protože museli plnit nějaké limity. A já jsem si uvědomil, že je mnohem důležitější, aby to ty lidi bavilo. Nebo ty děcka, aby to bavilo, aby prostě až jim bude 20, 30, 40, tak aby byli
rádi v pohybu a rádi v přírodě, a aby udělali něco pro svoje zdraví. Takže spíš jsem se snažil motivovat. No. Musím teda říct, že ten systém proto není příliš nakloněn, ten školský systém. Takže je to spíš otázka, jestli zrovna vedení školy je proto, když tak řeknu, pro tuhle špatnost nebo pro tuhle nesystémovost. No. Co je podstatou sportu? Já bych to úplně zjednodušil, je to radost. Protože od toho se to asi všechno odvíjí. V chvíli, kdy máme radost pohybu, tak je to takový ten pozitivně začarovaný kruh. A o to raději se znova jako hýbeme. A asi je jedno, jestli děláme světový rekordy, nebo jestli prostě jdu na procházku, kamkoliv jako do přírody. No. No ale vás to k těm světovým rekordům pne? Je i tam radost, nebo už je to jenom dřina a někde i utrpení? No, já jsem tlačen do toho, aby to nebyla jenom radost. Asi. Vy jste tlačen? Kdo vás tlačí? No, to je přesně ono. Není to ten vnitřní golem, s kterým jsme začínali? Ne. To jsou spíš takový ty dotazy, jako nazdar Davide, co zas plánuješ? Jo, zase jako chystáš tam nějaký závody a tak dále. Já musím říct, že mě celou dobu, i tuhletu sezónu, kdy jsem si šel za tím světovým rekordem, tak mě trénink bavil. Samozřejmě, že to bolí, ale každý sportovec zná to, že ta bolest taky baví. Že prostě pak už jsme závislí jako na té bolesti, jsme závislí samozřejmě i na těch pocitech, které přijdou hned potom tvrdém tréninku. Takže rekord vám radost nesebral? Ne, to určitě ne. Naopak, já jsem se to snažil dělat hlavně pro sebe a na to už jsme tady několikrát jako narazili, že to je všechno v hlavě, a já jsem chtěl právě překonat ty svoje nějaký vnitřní limity, jestli skutečně tohle to dokážu, a já jsem pořád zvědavý, jako kam se to dá ještě posunout, takže... A víte, že tělo má limity? Má je. To vám řekne každý špičkový atlet. To vám právě řekne, ale já si myslím, že ve chvíli, kdy nad tím takhle začneme přemýšlet, tak nás to limituje v hlavě, no. Já vím, že to je takový trošičku komplikovaný, ale myslím si, že ty limity toho organismu jako zdaleka nedosahujeme. 99% lidí. Takže příště 12 minut pod vodou. Když si to v hlavě otevřu, tak to třeba půjde. Tak to bych moc ráda s váma oslavila. Freediver David Wenzel dneska byl hostem Radiožurnálu. Děkuji za váš čas, za vaše názory. A já ať se vám daří. Děkuju. Taky děkuju. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobré pondělí, hezký týden. Ať se daří i vám.